Je ťa energiou od zamiašťavička. A čo? Oficiálně moje nejoblíbenější. Krása, děkuji za tyto ceny. Jinak, prosím, oceňte můj židli. Toto je má počítačová židle, ukradl jsem si ji z kuchyně, jsem na tom tak špatně, že ještě nemám ani židli. Tak pojďme se podívat na ty auta, co nám padly. Počkejte, změnit auto, zatím jich mám pouze jako jen 13, zatím vidíte, že moje sbírka je dost chudá, ale můžu prosím vyzkoušet tohleto auto, tohleto traka. To fakt chci vyzkoušet. Můj bože, košík vevnitř, můj bože, tak to je skvělý. Já chci z tohleto auta udělat nějaký drag track, to se docela rýmuje hustě. Oficiálně moje nejoblíbenější auto, tenhle ten Mercedes Benz Truck. Já jdu 200 prostě táčem. Ale máme 580 000, to už je po těch kolech štěstí docela dobrý. Pojďme vyzkoušet tenhle ten truck vytunit. To mě fakt zajímá, jak to může vypadat. Takže garáž, upgrade a tuningy, dáme vlastní upgrade, přestavba, hnedka to přestavíme, dáme tam dost lepší motor, výměna hřídele, dáme tam to je 4x4, tak no jo, to je ono, tak podvozek, co budeme sázet na ovladatelnost, asi chceme radši tu ovladatelnost, ne? Hnací hřídele, chceme 10 stupňovou převodovku, nebo dáme 10 rychlostí, já nevím, jak moc jako blbě to bude řadit, pak zase takhle, je to trach, takže to by znamenalo, že by to mohlo táhnout o dost víc, nerozumím tomu, ale moje selské já mi říká, že by to mohl být dobrý nápad. Kámo, driftový diferenciál. Já z toho můžu udělat drifták, to si děláš prdel. Jestli chcete, aby jsme z toho zkusili udělat drifták, tak mi napište do komentářů, dejte like na to video a v příštím videu uděláme z toho normálně driftkáru. Dáme, že závodní, chceme prostě to udělat, ať to má co největší výkon. Mercedes-Benz kola, počkej, tady dát kámo nějaký úplně fakt jako přehrocený kola, to by byl masakr. Ale počkej, tyhle červený kola rovnou už jako s červeným polepem, já bych klidně tyhle barvy takhle nechal a dáme je tam. Jasně, že tam chci lipo, pane bože, to může být spoiler, to dělám vydej, tak to jo, to je skvělý. No tak tohleto auto totálně miluju. 1790 koní, nebo kilowaté, sorry, ne koní, můj bože. Já se s tím bojím rozjet. Co jsem s tím udělal? Já se fakt bojím rozjet. Počkej, hele ne, ze začátku. Víš, já jsem z toho udělal prostě špatný, tyvo, já jsem tak, jak jsem tam dal těch 10 převodů, já jsem kripl. Už teď vidím, že to je prostě špatně. Já už jsem teď na 8, koukejte na to. To se vůbec nerozjíždí tak rychle, ježiš, já jsem kripl. Já to budu muset změnit, protože čude na to, teď už je na 9. No, tak to jsem trošku jako nedomyslel, že jo. To jakoby musíme změnit. Podívejte, já když se chci rozjet, jo, tak koukejte, jak to začne řadit. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Podle mě tam musím dát méně převodů, protože to je strašný. Jako na kamiony normálně jako víc převodů, jo, ale no, koukejte na to, že to má Ježíši Maria, to je maximálně 180, tak to ne. Musíme tam dát jiný převod, to jsem podělal. Ale upřímně dám asi jen 7. Vždycky, když tuníte auto tady ve Forze, musíte si s ním trošku pohrát. Tohle auto můžete jako udělat i super podle mě offroad káru náhodou. A no, to už jede líp, si myslím. Jo, počkej, proč mám maximálku tady jenom, že mi někdo vysvětlil, co jsem s tím udělal, že to jede jenom 180. Jakoby odpich to má jako ráznej na to, že to je, musíme počítat s tím, že to je prostě fakt těžký auto, je to sakra jako jenom kamion, ale jo, hele, trošku jsem si ho možná zkazil, jo, odpich dobrý, maximálka fakt naprv, a ještě se s tím teďka pošteluju a jo, nejsem asi mistr ještě tuningu. Nevadí, mě ještě zajímá, když si tady změním auto a kouknu si tady, můj bože, tady na toto krásné Ferrari. Tak ukaž, co si zač. Jo, já myslím, že jako na to, že to je ve stoku, docela dobrý. Ježiši, jak to má, proč to má ty X-ka takhle ve prostřed? To má hrozně dlouhej to stínítko, hrozně velký stínítko, pane bože. Pojďme si ho vytunit, tohle Ferrari, pojďme si ho vytunit. Já jsem ještě neskoušel vůbec jako najít kombinace tuningu, ale nejlíp vychází prej jako toto, jo. Stáhnout a nainstalovat. A máme vytuněno, takhle jednoduchý
židle. Tak pojď, počkej, přines to auta, on trošku jako strach, jo, ale... OK, dobře, je trošku rychlejší, jo? Tak jedu. Bude tohle rychlejší než můj Huracán. Já si myslím, že by mělo. Ježišimarja, však to jede to pane bože, já to nejsem na dálnici. Já si myslím, že tenhle Ferrari fakt byl jako předtím nejrychlejší jako z Forzy Horizon 4. Nejsem si jistý, jestli to je i tomu teď, takhle v té 500, to už absolutně nevím, ale minimálně je to sakra rychlý. Můj bože, to zvládám to, mám to pod kontrolou, mám to plně pod kontrolou, možná ne, jo, furt to mám pod kontrolou, dobrý, jedu, absolutně bez problému. Pojďme tady na tuhle dálnici otestovat prostě naší maximálku. Každopádně, kdo se vyzná víc jako do nový Forzy, napište mi do komentářů, jestli tohle je nejrychlejší auto v celý Forze, nebo jaký po případě to nejrychlejší auto je. Kudy jsem to prolít teďka, já myslím, že mě to zastaví, tak to. Rád bych se teďka koupil, pokud našetřil na ně nějak a můžeme tady teďka otestovat, udělat nějaký drag racy a může být sranda. Ježíš, já jsem ještě nenajel na dálnici a už jedu 300. No tak to kolik bude maximálka, pane bože? 400? OK, tak to je definitivně rychlejší než Lamborghini. O ne, jsou tady auta 430, 440. Já už jsem sjel z dálnice, 442. Musím brzdit. Zkusím to ještě na druhou stranu, ale potom je 442, tak byla maximálka. Já vám říkám, že za 2 sekundy jste prostě pomalu na 200. Tak, už jsme na 400. Prostě takhle, já jsem na 400. Strašný. To je fakt masakr, totální bláznovina. 440, 443, 443 je maximálka. Vypadá to tak, no tak, ale ještě nemáme otáčky úplně na max. 443 nejspíš byla maximálka, což upřímně je dost slušný.